lidi často mluví o černých dírách a o tom, že černé díry něco požírají, bavíme se tím, ale považujeme to za takové hypotetické téma, že to vlastně nikdo nemůže vidět. Ale ta situace je teď jiná. Mezinárodní astronomická unie právě vydala telegram, který oznamuje pozorování hmotného vlaku, který se blíží k centru naší galaxie, tedy k černé díře. Více o tom, o co se vlastně jedná, vám řekne profesor Vladimír Karas, ředitel Astronomického ústavu Akademie věd. V jádrech galaxií se nacházejí velmi hmotné černé díry, které září díky tomu, že požírají, pohlcují plyn ze svého okolí. V případě Mléčné dráhy je tomu ale jinak. Ten plyn byl již jaksi absorbován černou dírou, nenachází se v její blízkosti, a proto se jádro Mléčné dráhy nachází ve velmi klidném, nezářícím stavu. V současnosti ale pozorujeme zajímavý úkaz, jakýsi plynný oblak, útvar, který se přibližuje ke galaktickému jádru a možná bude v nejbližší době pohlcen. Pokud by se jednalo o plynný oblak, tak by došlo k velkému zjasnění galaktického jádra. Pokud se však jedná o hvězdu, tak ta prostě proletí v blízkosti černé díry a vydá se opět do velké vzdálenosti po hyperbolické dráze. Ten původ a složení útvaru, který astronomové pozorují, není dosud jasné, to se ukáže teprve v nejbližší době po analýze těch nejpřesnějších pozorování z velkých dalekohledů. Podívíme se na ní i my na Astronomickém ústavu Akademie věd ve spolupráci s německou skupinou. Analyzujeme tato pozorování a v současnosti se domníváme, že se jedná spíše o hvězdu. Ale jak jsem řekl, teprve nejbližší budoucnost rozhodne, o jaký úkaz se vlastně jedná.